Stars lidi, vítám vás u mého prvního videa z Foodraftu. Ano, vidíte, stál jsem si na mobil Foodraft. A jdu si ho zahrát. Jdu to zkusit. No, jdeme na to. Select. Oh my god, to mi nikdy nepadlo ještě. Cristiano Ronaldo. Oh my god. Higuaína? Ano, vezmu Higuaína. Kdyby padl náhodou Messi, tak... Tady tak Messi nepadl, no, ale to nevadí. Paul Pogba. Oh my god, fakt jako... Nechápu. Ale když natáčím, tak mi takhle dobré věci nikdy nepadají, tyjo. Když natáčím, tak prostě úplně, oh my god, nejlepší věci, že ne. Felipe Luis Lám. Já jdu na souhru, no bohužel máme. Ivanovič na sebe. Hunt je lepší, se mi zdá. Laporte. Saňa, ano, vezmu Saňu. Vidíte? A ještě k tomu, když Saňu tady takhle vyměním. Mám to také lepší, i když 59 chemistry. Teďka vezmu, že by to nějakého Francouza, který tu není. Takže asi... Jo, Ospinu vezmu. Čech. Petr Čech. No. Jsem se často... Bartra, Mark Bartra. Mark Bartra, Hatem Ben Arfa. Wow. Diego Godino. Lítá tady včela, omlouvám se, jestli uslyšíte. Douglas Costa. Ještě to byl nějaký Islandian, ne. Ten nechtěl brát tu. Luis Suarez. Chtěl jsem vzít mého oblíbeného hráče Griezmanna, ale ne. Suarez je lepší. Dobrý jen. Pele, Počkejte jenom. Chiellini. Wow. Kurzavu. Koke. Edera. Poslední. Sliman. Připomínám to mýho kámoše. Tak já bych to udělal takhle. Mít 80. Ještě vyměním, mít 88. Ten nám bar druh, mít 84. Laporte jsem jde. Kutín docela dobrý, myslím, jak ho nahrávám. Nevím, ale tohle bude pro tohle video všecko a zatím čus.